těch chvílích, které mě jako zbývají jako volný, se vlastně jenom válím. A to je buď v kavárnách, anebo u sebe doma. Vzhledem k tomu, jak právě mám málo času, tak jsem o to línější se třeba doma uklidit. A tudíž mě už jako jiný prostory než kavárny nezbývají na to, abych se setkávala se svými přáteli a rodinnými příslušníky, aniž bych se hrozně styděla za to, jak to vypadá u nás doma. Já jsem nedávno šla do jedné kavárny dopsat nějaký sloupek do časopisu, protože jsem zjistila, že to prostě doma nenapíšu. V kavárnách mám jakoby vytříbenější estetické cítění, bych tak jako řekla. Víc mě napadají prostě takové jako kosmopolitní záležitosti ohledně nějakého jako lifestylu, nebo napadají mě hezčí literární obraty o něco. No, faktory, podle kterých si vybírám kavárnu, je, že ideálně by se mi tam mělo trošku líbit a měli by tam asi chodit milí lidi a mohli by tam ideálně i pracovat milí lidi. A pak jsou ale takový kavárny, který mám sice moc ráda, jako třeba Café Standard v Karolíně Světní, a chodí tam vlastně asi zhruba všichni mý přátelé a velká část mojí rodiny. A tudíž vím, že když tam půjdu, tak kdybych třeba potřebovala trochu pracovat nebo něco jako dělat sama, tak to je nejhorší možná adresa, protože je prostě 100% jistý, že tam někoho potkám a že ten původní účel toho, proč do té kavárny jdu, nebude naplněn. Takže pak mám seznam, takový kratší seznam, pár kaváren, kam právě nikdo z mých známých nechodí. V dobrým jako rozpoložení jsem, když vím, že se v té kavárně můžu případně i najíst, aspoň něčeho malého, protože mám takový jako všeobecně kladný vztah k jídlu. No. A pak mám ráda různý kavárny, do kterých chodí jakoby expats, že cizinci žijící v Praze, protože mě prostě jednou za čas přepadne taková nostalgie Paříže nebo Berlína, tak mám chuť si jít někam popovídat nějakým jiným jazyce než česky, a tohle se teda mnoho kaváren taky jako už spojuje. A já teda hlavně vítám ty prostory, kde upřednostňuji právě tu prosklenost a ten kontakt s tou ulicí venku. Já nejsem teda schopná vůbec chodit do takových těch jako sklepů a těch míst bez toho přírodního světla a bez toho kontaktu s tím, co se odehrává venku. Tady je něčí telefon. Mamka? Mamka? Zdravíme mamku. Mám to jet znova?